Natáčet s kapitánem Demo je většinou, jemně řečeno, o ústa. Ovšem o knihách to bude možná ještě zajímavější. Bude to sex, drogy, rock'n'roll? Uvidíte v dalším Čtení tě mění. Protože vím, že v České republice udává trendy jediný člověk, nemohla jsem jinak a do dalšího dílu Čtení tě mění jsem pozvala česko-italského ropného magnáta, několikanásobného mistra světa v psaní refrénu a zároveň mistra v šíření pozitivní energie, kapitána Demo. A můžu vám říct, je to zlatíčko. Ahoj kapitáne, můžu ti vykat, že jo? Nazdar, malička. Ahoj, no. Ale, můžeš mi vykat. Jo, dobře, tak, takže kapitáne, jak vy to máte s knihama? Ještě mi řekni, promiň, skáču ti do řeky schválně. Ještě mi řekni, kdo tady je, představí, jestli tady kameraman. To je David. David, čau. David, můžeš na sebe otočit, máš tam levý oko, nebo jak se... To je David, jo, abyste věděli, já rád, víš, podaný, když taky jsou vidět, jo. Jo, rozumím. Pořád. No, a tak jaký máte vztah ke knihám, no, kapitáne? Ale celkem kladný, pohoda, knížky. Ale já knížky uznávám, jo. To je tak jako obrazy, jo. To prostě, sice tomu nerozumím, ale vím, že to jako musí být, protože ty mladí to prostě nemají dneska rádi. A po čem třeba tak jako šáhnete? Já jsem vám přinesla knihu Sex Comics, nevím, asi, jestli to je úplně ta kniha, po které by šáhl kapitán Demo. No, vidíš, to se nestrefila. Ne, já totiž sex moc neuznávám. A proč? Ale já sex jako, vím, že jako musí být kvůli reprodukci. Aby byl malý kapitán Demo teda. Aby byl další, jo, takže já mám jako hodně jako dětí, že jo, mám ten sbor alimenty, že jo, znám, to každý zná. Ale sex fakt je, to je něco jako, že to musí být hoj šup šup, aby byl další jako jemu, jak říkáš, aby byli dobrý lidi, nazvěj zlatíčka. Ale jinak už fakt to nesnáším, že? Já mám takovou zvláštní věc, jo. Všichni vědí, že já jsem velký mák, takže teď nemyslím to jídlo, ale myslím ani ty drogy, ale myslím to, že já vlastně, mně stačí jenom jedna knížka k životu, protože já mám tohle, jo. To je můj Magic Ink, natoč to bráško, to je to kouzlo, co mi dokáže. Takže to je ten Arabelin prsten. Přesně, to je ten Arabelin prsten, co jsem vydražil na eBay, každý to už ví, už jsme říkali, že jo, nikde. Ale já si dělám velký věci, takže vlastně mně stačí jenom jedna knížka a já mám takovou věc, že já ti z této knížky udělám pokračování, já si jako změním k lepšímu. A teď koukej, jo, hele, teď dávám tady ten můj, hele, otáčím prsterem, jo. Jo, takhle to děláš, takže vědomé vidíš, milování vidíš, za přesně, sexu. Přesně, hele, to je, a, to už jsme jiný nikde jinde. Super. To by se mně líbilo. Podívej, to by se ti hodně líbilo, malička, ale... No, já myslím, že jako to... ten prsten hlavně, víš? Jasně, ale my už to jedeme bezkontaktně, jo. Víš, to je jak ty karty, prostě bezkontaktně. Jo. No, jenom jako... To už je jako i other dimension shit, jak my říkáme, jo. Uh-huh. Já teď si vezmu třeba koukej, jo. Víte, ale nemusíš, uděláme takhle, koukej, nemusíš to. Keto dieta. Ale podívej se, no. Ale to asi kapitán Demo nevyznává. Obrálej, ale to je jako trošku nuda. Jako nuda, jo, takže hele, nuda, i když to prostě ani, hele, obrázky moc jako slabý, jo, jako hele. Jako fajn. Já bych to ani jako, hele, rozumíš, ani to jako v postprodukci nedobarvili pořádně nic, jo, to takový jako, ale jako, hele, nechme vejít, jo, nikdo si s tím dal práci, já to uznávám v pohodě, jo, a teďka, hele, teď koukej, jo, teď otočím prstem, jo. A jsme tady, jo, ale podívej se, Camu Mexico, to už je jako... Tak to už je barevnější. To už je lepší, jo, to už je lepší, podívej se, no. Jo, no jasně. Ono je to dobrý, ale když co, ta holka je zlatíčko, jo, teď musím říct, protože já ji jako uznávám, protože ona... Maso. Ona byla tlustá, jo. Jo, takže, a pak zhubla. Takže vlastně, když to vezmeš pospátku, tak vlastně slouzla, což je skvělý. Takže jako já, takže já tu holku fakt věru. Ona je fakt šikovná, ale navíc ta kniha, když ji jako zahřeješ, tak vylezou z ní ty barvy, jo. Aha. To jsem vymyslel já, to jsem jako odkoupila moje věděták. Know-how. Věděták, no. Dobrý, takže já... No a mohli bychom se ještě třeba, ještě jeden příklad, protože já tomu pořád nemůžu uvěřit, teda třeba něco... Něco jako víc intelektuálního? To by se mohli, já vím, že přece jsme v pořadě o vaření, jasně. Takže intelektuálního určitě, hele, teď koukej. Vezmeme si tady... Třeba Jirka Krampo. Jirka Krampo, intelektuál. No.
kluk srdcář, který mu prostě jako fandím, to je jasná věc. Je to vlastně jako trošku český Belmondo, ale doleva. No a teďka, hele, já z Jizírky prostě udělám, počkej, třeba z něj udělám, hele, koukej, jo. Já nevím, jak to je umělce. A koukej. Ty bláho. Viděl jsem. Že i Mozart. Mozart, velký mák, jako já, jo. Mimochodem, vynikající knížka, kdo to ještě jako nečet, tak šup, jsou tam skvělý obrázky, jo. Skvělý obrázky. Že vy to určitě děláte vlastně tak, že si i tím prstenem čtete nějak, že to dáváte rovnou do hlavy, ne? Nebo? To ne, to zatím neumíme. Ještě? Ale jako on to nevadí, hele, tak jako číst se musí, jo, je tak jako jo. Takže, ale hele, já mám samozřejmě své otroky, který mi čtou, jo. Přečítají. Ale většinou mi čte můj kuchař, co hrdlo ráčí, je vůbec Indie. Jo, a ten mi čte, nahlas vždycky před spaním, že nemůžu spát, jo, když mi zabere valium, tak mi čte. A takže já nepotřebuji, já mám na to své lidi malička.